Ale píše to opravdu citlivě. Čau, hostetule. V plazmabance se říká, že máš svobota. Je to tak, Kripke? A jmenuje se Monte. Jestli ho chcete nasadit proti mému robotovi Kripkeovi, jeho kalifornské vize bojových robotů, pouze pozvané alias JKLBVPPZ, tak já mu říkám železodetič. No tak, je tohle vážně nutný? Leonarde, myslím, že ano. Je to hecování. A hecování je součástí všech sportovních událostí. Kripke, tvůj robot je podřadný. A ten náš ho hravě porazí, protože má navrch co do konstrukčního návrhu, tak do provedení. A rovněž se mi doneslo, že tvoje matka má nadváhu. To je bomba. Ale jestli jde o důsledek obtíží se žlázou a ne o obžerství, beru to zpět. Co je v tom za rozdíl? Tuk jako tuk. Jsou určité hranice. Víte co? Nechme být JKLBVPPZ. Vyřešíme to jako robot proti robotovi. Jak to myslíš? Není jistý, jestli proti sobě turnaj nestoupíme, tak to rozhodneme teď. Jestli se ovšem nebojíte. Přijímáme výzvu. Řekni si hodinu a místo. Zítra ve tví v kinetice. Máš to mít. Ne, nemá to mít. Barry, nemůžeme se s tebou zítra utkat. Náš konstruktor je totiž mimo. Ale co je mu? Deprese je ubohý, směšný a nemůže sehnat holku. Všichni jsme ubohý, směšní a nemůžeme sehnat holku. A proto bojujeme svoboty. Neúčast bude znamenat posměch.